atraktivní a pro Sokolovský městský dům kultury netradiční podívanou skýtal v sobotu 26. září velký sál tohoto zařízení. Konal se zde mezinárodní turnaj v boxu juniorů. Je to akce, která se vrátila do Hornického domu po 41 letech a my jsme strašně rádi, že se povedl Horňák zaplnit, což je takový malý úspěch, nebo možná lépe řečeno velký úspěch. Na programu byly kromě boxu ukázky parkouru, zápasy MMA nebo módní přehlídka. Celá akce nesla název o pohár Sokolovské uhelné a města Sokolova. Své umění a tvrdost vyzkoušeli borci z několika zemí. Boxeři přijeli z Litvy, z Maďarska, z Polska, čeští boxeři tady jsou, nebo sokoloští, pak jsem tady viděl i borce z Třeboně. Uvádí to Robert Rosenberg, já jsem mile překvapen teda tím, jak to uvádí a trochu si říct, že máme v Horňáku teď na velkém sále zhruba 400 návštěvníků. I díky velmi dobré návštěvnosti chtějí v Sokolově s pořádáním tohoto turnaje pokračovat. Po tomto úspěchu, kdy opravdu ten Horňák praská ve švech díky návštěvníkům teda boxu, tak samozřejmě bychom chtěli tuto tradici dělat jednou za rok, protože když to bude častěji, tak asi možná by to potom nemělo takovou tu atraktivitu. Box vždycky v Hornickém domě byl, tak ho pojďme jenom vrátit. Prostě vrátíme se o 41 let zpět a vyzkoušíme to a opravdu jednou za rok určitě. Městský dům kultury, známý spíš jako Hornický dům, letos slaví významné výročí 90 let. Dvoudenní oslavy tohoto výročí proběhnou ve dnech 20. a 21. listopadu s řadou doprovodných akcí. Do té doby se chystají ještě dvě větší akce. V neděli 4. října taneční soutěž o štít města Sokolova a ve čtvrtek 8. října velká módní show s taneční skupinou Glamour.